No, my jsme v příběhu Jákoba. My studujeme příběh Genesis, který je o různých lidech, která je o začátcích, jak vznikl svět, jak si Bůh povolal první lidi. A my jsme v příběhu Jákoba, který je jeden z těch prvních lidí, kterýho Bůh povolal. Ta rodina, skrze kterou se Bůh rozhodl pracovat. A my jsme skoro na jeho konci příběhu Jákoba. A my jsme viděli za těch posledních pár týdnů, že Bůh vedl Jákoba jeho životem a to vůbec nebyl lehký život. Že jo? My jsme viděli, že Jákob posledních 20 let prostě otročil u svého tchána Lábana, kterého využíval, manipuloval s ním, lhal mu a on otročil za dvě jeho dcery 14 let a pak 6 let, aby vůbec měl nějaký majetek, za kterým by se mohl vrátit domů. To jsme měli v minulých týdnech. A my jsme viděli, že ten život, i když ho Bůh vedl životem, i když Bůh Jákoba vedl životem, tak to vůbec nebyl lehký život. Byl to život, kde Jákob utíkal z jedné těžké situace do druhé a teďka je starý muž, má 12 dětí a jde zpět do země, o kterému Bůh řekl, že tam má být. A nebylo to tak, že Bůh hnal Jákoba do toho do 50, až bude mít 50 let, tak se musí snažit být super křesťan následovat Boha a pak mu řekl, tak teď už máš 50, teď už si můžeš odpočinout, už to nemusíš tak hrotit s tou vírou. Ne, Bůh ho žene celý život v podstatě. A Jákob se ještě vůbec nezastavil a už je starý muž. Je rozhodlý následovat Boha. A viděli jsme, jenom protože Jákob následuje Boha, jenom protože Bůh je nad jeho životem, tak to automaticky neznamená, že Jákob má lehký život. Naopak. A minulé kapitole, v té 33., což měl Viktor minule, jsme poprvé v životě viděli, že on má poprvé v životě na výběr bezpečí. Že vždycky to bylo tak, že Jákob si vybral mezi jednou špatnou situací a druhou. A musel si vybrat, do které půjde. Ale v minulé kapitole potkal svého bratra Ezaua po 20 letech, o kterým si myslel, že ho chce zabít, ale jeho bratr ho přijmul s otevřenou náručí, řekl mi, podívej se, kolik toho mám, já jsem taky bohatý, pojď se mnou do země, budeme se mít rádi. A Jákob měl poprvé na výběr si vybrat, buď půjde s Ezauem a pravděpodobně tam bude fajn, jsou to bratři, znají se, nemusí do země, kde jsou všichni cizinci, anebo bude následovat Boha do země, kterou nezná. Do země, která má být jeho, ale ve které pořád on není doma, protože tam nikoho nezná, nemá tam žádný majetek, nemá tam žádnou zem, kde by bydlel. Poprvé v životě má na výběr jednodušší cestu. A možná si mohl říct, tak už jsem starý, už nepomám zapotřebí se zase někam stěhovat, zase něco od začátku začínat, ale nebylo to tak. Protože v následování Boha věk nehraje roli. Já jsem slyšel hodně lidí mluvit v podstatě tak, že myslel jsem si, že křesťanský je být aktivní, když jsem v mládeži a pak, když odmaturuješ z mládeže, že jo, tak se staneš součástí nedělního shromáždění a už od tebe nemůže nikdo nic čekat. Už po mně nemůže nikdo nic chtít. A ta minulá kapitola byla slavnostní, radostná, že bratři se setkali, obejmuli se, měli se rádi. A jak byla ta minulá kapitola slavnostní, tak ta dnešní bude depresivní. Nevím, proč jsem dal Viktorovi zrovna tu dobrou. Myslím, že jsem si zase nechal tu depresi. Příště to udělám naopak. Protože co uvidíme pořád, a uvidíme to i v téhle kapitole, je, že následovat Boha není jednodušší cesta. Není jednodušší cesta. Cesta, kde se nám vyhýbá trápení. Cesta, kde se nám vyhýbá nemoc, nebo katastrofa, nebo cesta, kde dokonce bychom měli mít všechny odpovědi. Následovat Boha je lepší cesta, ne nutně jednodušší. A Jakub se dostal do země, o kterému Bůh řekl, že tam má být, že tam má jít, že se má zbalit, všechno vzít a přestěhovat se tam. Jakub ho následuje, dostane se tam a verš 1 a 2, to je 34. kapitoly, říká, co se mu stalo při tom, když Jakub následoval Boha tam, kam mu Bůh řekl, že ho následovat má. A je to drsná věc. Verš 1 a 2. Dýna, dcera Lej, kterou porodila Jákobovi, si vyšla, aby se podívala na dcery té země. Země, kde měly být usazení. A verš 2 říká tohle. A uviděli Šekem, syn Chivejce Chámora.
knížete té země, zmocnil se jí, ležel s ní a znásilnil jí. Je první věc, která se stala, když se Jakob přestěhoval tam, kam mu Bůh řekl, že má jít. Nějaký chlap přepadl jeho dceru a znásilnil jí. A o tohle se nepohneme, o tomhle je celá tahle kapitola. Šekem se dozvíme, ten jméno toho chlapa, syn nějakého knížete, rozuměj, boháč. Chlap možná si myslel, že má nárok vzít, co si chce. Si vzal zrovna to, co chtěl. Boháč, syn knížete. Jo, taky ten kluk, co už má ve třech letech svůj vlastní mobilní telefon. Znáte to, rozmazlený, bohatý táta. Syn krále. Použil svoji sílu, kterou mu Bůh dal, aby chránil ženu, a zneužil ji k tomu, aby na ní zaútočil. Jedním z nejvíc ohavných způsobů, ten text znásilnit doslova v hebrejštině znamená, nebo by se dala přeložit, ležecní a pokořitý. Ležecní a pokořitý. Silou. Ten text pokračuje. 3, 4, 5. Přilnul, jak říkám, dneska to bude docela depresivní, ale důležitý. Veš 3. Přilnul svou duši k dýně, dceři Jakobově, miloval tu dívku a mluvil k jejímu srdci. A svému otci Chámorovi Šekem řekl, vezmi mi toto děvče za ženu. Sluchaj veš 5. Když Jakob uslyšel, že Šekem poskvrnil jeho dceru Dýnu a jeho synové byli s jeho dobytkem na poli, Jakob mlčel až do jejich příchodu. Já chci, aby nás dopadla tíha téhle situace, která se tam děje. Trochu to do sebe dostat. Jakob následuje Boha. Jakob následuje Boha. Místo své rodiny a bezpečí možná, který měl u Ezava, si vybral, že půjde tam, kam mu Bůh řekl, že má jít. Do země, kterou nezná, do země, kde neví, jaký je bezpečí nebo nebezpečí. Země, kde jeho rodina už není. A kde jsou takovýhle cizinci? A první věc v následování Boha, která se mu stane, je to, že jeho dcera je znásilněna. Že my si většinou vybíráme, když máme někam jít, tak se zeptáme, tak se podíváme na realitky, za kolik se tam dá koupit dům, podíváme se, jaký tam jsou školy, jestli tam jsou nabídky práce. Že když my se někam stěhujeme, tak si říkáme, jaký dobro to přinese mě, jak moc jednoduchý to bude pro mě. Jakob neviděl nic, on měl na výběr. Buď půjdu s Ezauem, tam je všechno, nebo půjdu tady a tam není ani dům, musím si ho postavit. Záchod tam není, musím ho vykopat. Školy tam nejsou, lidi tam neznám. A možná nejhorší noční můra, kterou měl, když se stěhuje do země, o které nic nevěděl, se stala hnedka na začátku. A dívejte se na to, on se o tom dozví. První věc, co se dozví v následování Boha, je, že jeho dcera je znásilněná. On se o tom dozví a nedokáže ani mluvit. Já nevím, je tady hodně otců, kteří mají dcery. Nebo minimálně pár. Verš 5. Když Jakob uslyšel, že Šekem poskvrnil jeho dceru Dýnu, jeho synové byli s jeho dobytkem na poli, Jakob mlčel až do jejich příchodu. Co si myslí Dýna, které se tohle stalo? Táta tady celé rodině vykládal, že tohle po nás Bůh chce a že tady máme jít. Kolik bylo Dýně? 15 let? Možná míň. Znásilnění je neuvěřitelný pokoření ženy. A my dneska žijeme v době, kdy je všechno relativní. Už jsem to slyšel několikrát. Tak dobro a zlo, to je na tom, aby si společnost vybrala, co to je, aby jsme se rozmysleli, jak to je. Neexistuje objektivní dobro a zlo. Všechno je relativní, subjektivní, záleží to na názoru. A Bible říká, že existuje zlo a říká, tohle je zlo. I kdyby si většina lidí řekla a hlasovala, že znásilnění ženy není zlo, tak to je zlo. Ať si už domyslí, co si myslí, je to zlo. Tohle v pořádku není. A tohle není něco, co se dělo, když byla ještě primitivní společnost, kdy nebyla žádná policie nebo žádný zábrany. V České republice je nahlášených 700 případů za rok znásilnění ženy. 700 případů za rok, to je skoro 2 každý den. A je odhadnuto, že konzervativně
což znamená pravděpodobně víc, je tohle číslo 10x větší. Protože většina žen znásilnění nenahlásí. Konzervativně jenom 1 z 10 pravděpodobně daleko míň žen nahlásí znásilnění. Konzervativně je v Česku 7000 útoků na ženy. Což je 20 za den. 20 dneska bude, 20 zítra bude. Poslouchej tohle. Tohle byl rozhovor s nějakou ženou v Radiožurnálu a tam se říkal tohle. Když jí znásilnil, bylo jí teprve 14 let. Vídal ho před i potom, byl to její soused. Nikomu ale nic neřekla, protože se zkrátka styděla a dávala si vše za vinu. Se svou hrůznou zkušeností se známá nizozemská spisovatelka a novinářka Saskia Nortová svěřila až o 10 let později. A pak říká ona, když jsem o tom začala mluvit, jiné ženy z rodné vesnice mi řekly, že jim udělá to samé. To byl druhý okamžik hanby, kdybych šla na policii nebo to všem řekla, možná by to s ostatními neudělalo. Ale všechny jsme mlčeli. Je zajímavý taky, že když často mluvíme o sexu na kostele, nebo to je na YouTube, tak hodně, ne hodně, ale je tam dostatečná míra lidí, co píše, vy křesťané to s tím sexem strašně hrotíte, furt to je strašně důležitý a říkáte, že to je pro manželství a přitom sex je jenom fyzická aktivita. Sex není nic víc než jenom fyzická aktivita, tak nechápu, proč ho tak vyvyšujete nebo proč to tak hrotíte. Jestli je sex jenom další fyzická aktivita, tak proč je znásilnění tak drsný? Je moje otázka. Proč znásilnění není jako facka? Taký bouchl akorát na jiný místo. Možná facka jde víc vidět, než znásilnění. Poslouchej tohle, ta spisovatelka, která tam popisovala, co se jí stalo, pokračuje dál. Do Prahy přijela představit svou do češtiny přeloženou knihu. V ní se po více jak 35 letech ze znásilnění vypisuje. Mám ho úplně všude, pod každým milimetrem své kůže, ale žiju. Říkám si, žiju, ale co cítím, má daleko blíže k smrti. Cítím pod každým milimetrem své kůže, žiju, ale to, co cítím, je daleko blíž k smrti. Jo, protože sex je jenom další fyzická aktivita. Sexuální styk je jenom další, než jako každý jiný styk. Ne, není. Sex je nejhlubší kontakt, který dva lidi mezi sebou můžou mít. Proto Bible mluví o jeho místě, jako o místě, kde je bezpečí. Kde se dva lidé rozhodli, že spolu budou. Že se budou bránit a že spolu zůstanou, ať se děje, co se děje. A pak mají privilegium zažívat tuhle blízkost. A jeho zneužití je ohavný zneužití. A říkat o sexu, že jenom další fyzická aktivita, je hloupost. Protože vidíme dopad jeho zneužití. Vidíme to o tom, že děti, kteří tohle zažijou v brzkém věku, a tak jich je plno a mlčí, tak se to s nima nese celý život. Jak holky, tak kluci. Tohle je reálný nebezpečí venku. A někteří komentátoři, když jsem tady tohle studoval, tak to dávají za vinu Dýně. Jo, ten text začíná, když se podíváte do toho prvního verše, takovou zajímavou věcí. Dýna si vyšla, aby se podívala na dcery té země. A někteří komentátoři říkají, tak co tam chodila? Co chodila pryč? Je to jí vina. Jo, je pravda, že Dýna pravděpodobně udělala nebezpečný krok. Jo, jako kdyby prostě řekla, jdu se v noci sama podívat do Hanušovic. Tak jsme řekli, no to není úplně nejlepší nápad v noci tam chodit. Není úplně bezpečný. Jo, ale tohle ten text znamená jednoduše. Vyšla z bezpečí jejich rodiny a toulala se po zemi, kde není bezpečí. Ano, to ten text znamená. Je to její vina, že někdo napadl? Ne. Je to jako, když někteří lidi říkají, když jde žena po parku v noci sama, někdo ji napadne, tak je to přece její vina, nemá co po parku chodit sama večer. Ne, není to její vina. Zároveň však můžeme říct, že je místo, kde by žena neměla být naivní. Žena nemůže za to, když ji někdo napadne, zároveň žena by neměla být naivní. Toulat se někde po venku, možná večer, nebo na místě, kde by neměla co dělat a kde hrozí nebezpečí.
do nějaké míry můžeme kontrolovat míru bezpečí a nebezpečí, kterému se můžeme vystavit. Jak ženy, tak muži. Že jestli nějaká ženská lítá po diskotékách, kde se opíjí a pak se diví, s jakým chlapem končí, a nemůžu věřit, že jsem tady s ním ožralou. Tak možná, kdyby ho nepotkával chlapy v hospodách, tak by s ním neskončil. Že není vina za to, že někdo napadl. Zároveň žena by neměla být naivní a vystavovat se nebezpečí, kterému se nutně vystavovat nemusí. Verš 3, 4 říká tohle, ještě se vrátíme k tomu. Říká, přilnul svou duši k dýně, dceři Jákobové, miloval tu dívku a mluvil k jejímu srdci, poslal jí každý večer SMSku. A svému otci Chámorovi řekl šekem, vezmi mi toto děvče za ženu, já ji miluju. Jenom protože chlap říká, že tě miluje, tak ještě neznamená, že rozumí tomu, co to znamená. Jo, mlátí mě, chová se ke mně jako k prostituce, ale říká, že mě miluje. A ženy chcou, aby někdo miloval. A proto často zbaští takovýhle slovo chlapovi, jako je on. A jde za tatínkem, aby to domluvil. Že ten chlap, ten hňub, prostě agresor, víte, komu mi tenhle chlap připomíná? Znáte pohádku s čerty, nejsou žerty? Jak tam je vidra, myslím, ho hraje. Jestli mi dáte dýnu za ženu, tak vám tatínek vyhlásí válku. To je on. To je on. Si myslí, že dostane všechno, že tatínek, protože je král, že to všechno domluví. A jedno, jak se chová. Verš 5. Když Jákob uslyšel, že k Šekem poskvrnil jeho dceru Dýnu, jeho synové byli s jeho dobytkem na poli. Jákob mlčel až do jejich příchodu. Máš dceru? Nebo máš možná známýho, kdo má dceru a ty máš stejně tak rád? Představ si, že to stalo jí. A Jákob tam v tichu sedí a čeká, až přijdou jeho synové. Na čím asi přemýšlel? Čím bys ty přemýšlel? Byl tam hněv? Možná nechápavost, jak tohle Bůh mohl dopustit. A v celé téhle kapitole, 34. Bůh neřekne ani jedno slovo. Ani jedno slovo, ani vypraveč to žádným způsobem nekomentuje. Máme tam jenom Jákoba, který v tichu sedí a přemýšlí nad tím, co se stalo. Verš 6. Šekemův otec Chámor vyšel k Jákobovi, aby s ním promluvil. Tatínek přijde. Verš 7. Synové Jákobovi přišli z pole. Jakmile o tom uslyšeli, ti muži byli hluboce zarmouceni a spláli velkým hněvem. Vždyť spáchal hanebnost v Izraeli, když ležel s dcerou Jákobovou, to se nemělo stát. Protože se ukáže, že zaútočit na ženu, která má 11 bratrů, kteří jsou dělníci, není ten nejmudřejší nápad. Všimni si, že ty chlapi neříkají, tak tohle je relativně, jsme v cizí zemi, oni tady mají možná jiné zákony, oni tady mají možná jinou kulturu, tak jako možná, co my bychom proti tomu řekli? Ne, tohle je zlo. Verš 8. Chámor s nimi mluvil takto. Můj syn Šekem přilnul celou duši k vaší dceři. On ji tak strašně miluje. Dejte mu ji prosím za ženu a spřízněte se s námi, své dcery dávejte nám a berte si naše dcery. Zůstaňte u nás, celá země před vámi, pobývejte v ní, procházejte se jí a natrvalo se v ní usaďte. A Šekem řekl jejímu otci a jejím bratrům, kéž naleznu milost ve vašich očích. Kéž by nalezla Dýna milost tvojich očí, když jsi potkal na poli. A co mi řeknete, to vám dám. Kolik budete chtít peněz, všechno mám. Stanovte mi jakékoliv vysoké odstupné a dar. Odstupné. Dám cokoliv, mi řeknete, jen mi tu dívku dejte za ženu. No, možná taková filozofie některých hloupých křesťanských rodičů. Tak už spolu spali, tak ať se vezmou. On jí má fakt rád. Už jsou spolu 3 roky, tak proč bychom je rozdělovali? Když možná jeden z nich není věřící. Nejlepší bude, když se vezmou, nějak to zaplácneme, je to bohatá rodina, mají nám co nabídnout. Můžeme být jedna velká rodina.
Dokonce vám zajistíme bezpečí a peníze. Jákob strávil posledních 20 let, aby se tohle nestalo. Pamatujete si na důvod, proč šel Jákob do jiné země, aby si nevzal ženu z těchto lidí, kteří neuctívají stejného Boha, kteří jsou zlí, kteří jdou za všem možným, jen ne za Bohem. A rodiče mu řekli, tady nebuď, běž pryč, aby si rodinu založil na něčem jiným. A on poslední 20 let otročil, aby tohle, co mu tady nabízí, aby se nestalo. Aby součástí jeho rodiny nebyli lidi, kteří neznají Boha. Lidi, kteří ho ani v nejmenším nenásledují. A teď má přijít do země a tohle je jeho první zkouška. A drsná zkouška. Budeme jedna velká rodina. Poslouchej ty, lidi, kterýma se obklopuješ, budou mít vliv na tvoji rodinu. No, tak třeba si mohli Jakob říct, to zní dobře, taková misijní svatba, že jo? Misijní svatba. Budeme jedna velká rodina, já budu mít příležitost aspoň s nima sdělet evangelium na rodinných setkáních, pozvu je na sborovou víkendovku, děti budou chodit do mládeže. Taky pošetilý jednání, kteří někteří mají. Kolikrát jsem to už slyšel, že jo? Já s ním budu chodit, aby uvěřil. Přijde do mládeže a co se stane? Vždycky se stalo, co jsem to zažil, za nějakou dobu tam nebyl ani jeden. Nebo já tady na tomhle místě zůstanu, abych tady všechno změnil a všechny zachránil. Aby jsme viděli, jak to změnilo jeho. To, kým se obklopuješ, bude mít vliv na tebe, na tvoji rodinu. A tohle jsou naše oblasti zodpovědnosti. První jsem já. První seš ty. Ty máš zodpovědnost sám za sebe. Jak ty jdeš za Bohem? Jo, ať už jsi v manželství, nejsi, v jakýmkoliv stavu, ty máš prvě zodpovědnost za sebe. Jak ty jdeš za Bohem, jak ty bojíš s hříchem, jak ty čteš Bibli, jak ty chodíš do církve, jak ty zdravě rosteš, to je tvoje hlavní zodpovědnost. Druhá oblast je tvoje rodina. Jak já vedu svoji rodinu, do jaké církve chodí, s kým se potkávají, kdo na ně má dobrý vliv, jak já je sám vedu, jak já se o ně dobře starám, jak oni zdravě na tom jsou. A třetí oblast je církev. Jak teďka dokážeme spolu budovat církev, ostatním sloužit. A čtvrtá oblast je všechno ostatní. A někteří pošetilí, kteří se neumí postarat o sebe, neumí se postarat o svoji rodinu, vedou ji na místa, kde by neměli být, do církve, kde nerostou, si myslí, že tam něco zachrání. Dávají církev před všechno ostatní. Nebo službu všem ostatním před všechno ostatní, zatímco oni sami nerostou a jejich rodina trpí. Tak budeme jedna velká rodina, všechno bude v pohodě, jenže tohle bratři prokoukli a vymyslí následující lest. Verš 13. Jákobovi synové však na to Šekemovi a jeho otci Chámorovi odpověděli lstivě. No, ten text nám říkal lstivě, aby jsme věděli od začátku, že tohle, co mu říkají, je lež, není pravda, podvod. Protože poskvrnili jejich dceru, sestru Dýnu. Verš 14. Řekli jim, nemůžeme udělat takovou věc, abychom svou sestru dali někomu, kdo není obřezán, protože pro nás to je potupa. Jen tak budeme s vámi souhlasit, když budete jako my tím, že každý mužského pohlaví bude u vás obřezán. No, obřízka byl symbol na to, že jsme součástí Božího lidu. Nemůžeme dát svou sestru někomu, kdo není součástí Božího lidu, kdo nenese stejný symbol Boží smlouvy jako my. Verš 16, pak vám budeme dávat své dcery a budeme si brát vaše dcery, zůstaneme u vás a staneme se jedním lidem. Jestli nás neuposlechnete a neobřežete se, vezmeme svou dceru a půjdeme. Musíte být jako my. No, ten ekvivalent je, jestli chceš s touhle ženou být, tak se nech pokřtít, začni chodit každou neděli do kostela, zapoj se do skupinky. Když tohle všechno uvidíme, že děláš jako my, tak možná můžeme přemýšlet o tom, že s tebou budeme kamarádi. A tohle samozřejmě lest od nich. Ale plno lidí, kluků i holek, co tohle myslí vážně. Tak jestli se se mnou chceš začít chodit, tak musíš začít chodit do kostela. A to už jsem taky slyšel. Jestli se mnou chceš chodit, tak musíš chodit do kostela, musíš chodit do sboru, musíš chodit do mládeže, musíš se nechat pokřtít, tak s tebou budu. A jestli jsi holka, jsi tady, nebo to posloucháš na internetu a musíš někam chlapa vyjíst, aby s tebou byl, tak možná to není chlap, který bys ty měla následovat. Protože není kam ho následovat. Odejdi od něj.
A jestli jsi kluk, který jde za holkou, která tohle nedělá samo od sebe, tak běž pryč a nic se nenamlouvi. Aby jsi nakonec nevzala hlupáka, co nenásleduje Boha, ale sám sebe, jako Titan. Protože ona to přistoupí. Jasně, verš 18. Jejich slova se Chámorovi a Chámorovu synu Šekomovi líbila. Nezahrnuje to žádný prachy, znamená to chodit do kostela, znamená se to obřezat, tak jako je to drsný, ale to nějak zvládnem. Verš 19. Mládenec neváhal a vykonal tu věc. Mě zajímalo, jestli hnedka na tom místě se obřezal, protože měl zalíbení v Jakobově dceři. A byl nejváženější z celého otcovského domu. No, samozřejmě, že to udělám. Ne proto, že bych chtěl nasadit toho vašeho Boha, nebo být součástí té vaší víry, nebo té vaší rodiny, ale protože to znamená, že budu mít znovu sex s touhle holkou. Bude moje. To je, jak chlapi přemýšlí. A dokonce, jestli to bude znamenat, že tady budu předstírat, že tady věřím v toho vašeho Boha, nebo budeme součástí jedné rodiny, fajn. Verš 20. Chámor a jeho syn Šekem přišli do brány svého města. No, brána to je takový, to je jak Facebook, tam se lidi potkávají, tam spolu lidi hovořejí, to je prostě to hlavní místo, kde se o něčem rozhoduje. Oni přijdou do brány města, promluví k mužům města. Tito muži jsou vůči nám přátelští, ať pobývají v zemi a procházejí. Vždyť země je před nima dost rozlehla. Všimně si, že když přišel za Jakobem, tak mu namluvili, budeme jedna velká rodina a to, že budete s námi, to je dobrý pro vás, my vám dáme naše věci a budeme jedna rodina. A tady tyhle verše odhalují více jejich motivy. Ale jen tak budou s námi ti muži souhlasit, aby zůstali u nás, abychom se stali jedním lidem. A předtím řekne, že jo, jejich dcery si budeme brát za ženy, své dcery budeme dávat jim. Když každý mužského pohlaví u nás bude obřezán tak, jako jsou obřezáni oni. A co z toho dostaneme? Budeme ti, ten jejich Bůh je fakt dobrý, nebo ta jejich rodina vypadá fakt zajímavě. Ne, co je výsledek? Jejich stáda, jejich zboží, jejich všechen dobytek, což to nebude naše? Jen s nimi souhlasme a zůstanou u nás. Chlapi, podívejte se, ženský tam jsou fakt pěkný, jejich prachy budou naše, nestojí to za to. Že Jákobovi oni namluvili, že on z toho bude mít hory doly, ale tohle odhaluje jejich motivy. Země je dost, jejich dcery jsou hezký. Všichni dostaneme, jejich věci budou naše. Verš 24. A všichni, kdo vcházeli do brány jeho města, uposlechli Chámora a jeho syna Šekema. Všichni mužského pohlaví se dali obřezat, všichni, kdo vcházeli do brány jeho města. Tihle chlapi jsou pravděpodobně stejný prasaté jako Šekem. Proč? V těch předchozích veršů jsme se dozvěděli, že Šekem, jo, ten člověk, který vyšel, znásilnil ženu, který prostě je boháč, za ně dělá tatínek věci, tak tohle je nejváženější muž celého města. Tohle je vzor všech těch ostatních chlapů. Tohle je člověk, ke kterému ti ostatní vzhlíží. Dostaneme ženský a majetek. A potom následuje další brutalita, verš 25. Třetího dne pak, když měli bolesti, obřízka je docela bolestivá záležitost, že jo? Zvlášť, když jste už dospělý muž. Třetího dne, když měli bolesti, vzali dva Jákobovi synové, Šimon a Lévi, bratři Dýny, každý svůj meč. Šimon a Lévi jsou bratři Dýny, a ne tak jenom ledajací bratři. Že Jakob měl dvě manželky a další dvě služky, za kterými ty děti měl. Šimon a Levi jsou stejně tak synové Leji. Tohle jsou pokrevní bratři Dýny. A není náhodou, že tak zmiňuje právě je dva. Bratři Dýny, každý svůj meč. Přišli do města, které se cítilo bezpečně a povraždili všechny mužského pohlaví. Také Chámora a jeho syna Šekema zabili ostří meče. Vzali z Šekemova domu Dýnu. Jsme se ani nedozvěděli, že on už si vzal. A odešli. Jákobovi synové přišli na pobyté a vyplenili to město, kde poskvrnili jejich sestru. Pobrali jich bráv, skot, jejich osly, co bylo ve městě i co bylo na poli, zajali, ukořistili všechny jejich majetek, všechny malé děti a ženy, všechno, co bylo v domě. Šimon a Lévi, přímí bratři Dýny, vzali meč a spravedlnost do svých rukou.
a zvolili možná tohle nejradikálnější řešení, aby se pomstili, aby udělali odplatu, pomstili se za to, co bylo způsobeno. A celý ten příběh končí takhle. Verš 30:31. Jákob řekl Šimeonovi a Levímu, uvalili jste na mne zkázu, když jste mě zošklivili u obyvatel země, u Kenánců a Perizejců. Nás je malý počet. Schromáždili se proti mně a pobíjili mne. Budu vyhlazen já i můj dům. Oni však odpověděli, což pak směl jedna z našich sestrů jako z nevěstkou. Že jako byl v nemožné situaci. On byl v situaci, kde v podstatě nemohl říct ne, protože mu by hrozilo násilí od těch lidí, který mu nechce dát jejich dceru, ale nemůže říct ano, protože by to znamenalo, že bude jedna rodina s těmihle lidma. A předtím, než cokoliv on rozhodne, tak se rozhodnou jeho synové. Nemůže souhlasit se svatbou a zároveň všechny zabít, se zdá těžko jako to nejlepší řešení. Že on říká, teďka budeme v zemi, my jsme teďka všechny zabili, kolik bylo v tom městě lidí, těžko říct, 100, možná těch chlapů tam bylo. A teďka budeme v téhle zemi a tohle ostatní budou vědět, že jo, tam probíhají obchody mezi těma vesnicama, mezi těma městama. A on říká, my jsme tady zabili město a my jsme sami v téhle zemi. Z blbé situace, kde jsme se přestěhovali do země, kde nás nikdo nezná, se stala ještě horší situace, že jsme se přestěhovali do země, kde nás všichni nenávidí. A první zajímavá věc, na téhle kapitole, tím skončila tahle kapitola, je tahle. Bůh tady neřekl ani slovo. Ani Bůh, ani vypravěč. Možná v té nejtěžší chvíli jeho života Bůh mlčí. Nemáme tady nic, co by Bůh schvaloval nebo neschvaloval. A s posledním komentářem tohoto textu, kde Jákob říká, co jsme to udělali, se zdá, že tahle kapitola nemá žádného hrdinu. Že není ta správná strana. Že Šekem to udělal špatně, hrozně a ta odplata byla stejně tak hrozná. Bible nerozděluje život úplně tak jednoduše, jak bychom ho chtěli vidět my. Že jo? Bible nerozděluje život tak, že jsou padouši a hrdinové a na jaké straně seš ty. Často je život daleko složitější. Tenhle text nekončí a Bůh byl hrdý na to, jak to Šimeon s Levím vyřešili. A tím text nekončí vůbec ničím. V této kapitole není žádný hrdina. Protože to není Bůh. A důvod, proč máme tyhle pasáže v Biblii, není, abychom si mysleli, že takto nebo takto to Bůh schvaluje. Ale že Bůh dokáže pracovat i přes tohle všechno. Bůh začne mluvit v další kapitole. Že Bůh dokáže pracovat i přes tohle všechno, i přes lidský zlo. A Bible není jenom sada věcí, jak přesně věci dělat, aby jsme přesně viděli, jak se ke všem postavit. Často je život o tomhle, Bůh nic neříká a my bereme věci do svých rukou a často špatně. A možná často si myslíme, že spravedlivě, protože to odplata za zlo, který se stalo. A tahle kapitola je ve tváři Evangelia Prosperity, který někteří hlásají, který nám říká, že jestli jsme skutečně křesťani, jestli následujeme Boha, tak se nám musí všechno dít jenom dobře. Tak nemáme mít nemoci, těžkosti. Důvod, proč už nemáme třetí dům, je proto, že málo věříme. Tohle následovalo krok víry Jákoba. Ne neposlušnost. A řeknu vám, my na každým textem, který čteme, tak si říkáme tohle, jak nás tenhle text může vést k Bohu? Že Bible pro nás, aby nás vedla blíž k Bohu. Jak tohle, kde Bůh mlčí, kde se děje na jedné straně nejhorší možný zlo, jedno z nejhorších možných zel, kde chlap zneužije svoji moc, aby chránil ženu, tak ji zneužije, aby ženu napadnul. A to následuje neskutečná hromadná vražda. Jak nás tohle může vzít k Bohu, tahle kapitola. Já mi řeknu tohle, tahle kapitola by u nás měla zbudit
několik emocí. Jedna z nich je tahle. Nenávist k tomu, co udělal Šekem. Nenávist k němu. Nenávist k lidem, kteří zneužívají svoji moc, zneužívají to, co jim Bůh dává, ke svým účelům. Já myslím, když se na ně podíváme, tak a zvlášť lidi, kteří jsou rodiče, tak tohle teď cítí. Já bych to cítil. Absolutní nenávist takému člověku. Co vzal svou sílu, jak ten text říká, ležel s ženou a pokořil ji silou. Ale poslouchej teď. V příběhu Ježíše Krista jsme my Šechem. Jsme my. My bereme to, co nám Bůh dává, a Bible říká, a využíváme to k prostituci. My znásilňujeme to, co nám Bůh dává pro své účely. Svůj intelekt, svůj čas, svoji energii, svou sílu. Ať už jsme muž nebo žena. A používáme to k tomu, abychom si budovali svoje malé království. Bůh říká často, že tomu se říká modloslužba, že ty bereš to, co já jsem ti dal, a používáš to ne k tomu účelu, za kterým jsem tě stvořil, abys uctíval mě, abys žil pro mě, ale abys žil pro cokoliv dalšího. A Bůh to často nazývá prostituce. Ten nejhlubší vztah je nakonec mezi náma a jím. A my používáme to, co Bůh nám dal k tomu, aby jsme tenhle vztah měli, k tomu, aby jsme měli vztah se svým telefonem. Vztah se svou kariérou. A znásilnili tyhle věci k tomu, abychom utekli od toho pravýho stavu, ke který nám Bůh stvořil. Místo, aby jsme šli za ním, kdo nám všechno dal, tak jdeme za něčím jiným. A pak se nestydíme. A pak se ještě nestydíme v našem hříchu, si myslíme, že si Boha udobříme. A máme pocit, že nám něco dluží. Že věci zrovna nejdou podle toho, jak si představujeme. Že z něho něco víc dostaneme. A jediný Bible říká, co si skutečně zasloužíme, je smrt. Vy si možná říkáte, tyjo, tak já to zlehčuju, ten my nejsme jako Šekem, protože to, co udělali, fakt hrozný a my to děláme. Bible říká reálně, že ty si zasloužíš smrt. Že každý hřích si zaslouží smrt. Bible bere stejně vážně tvůj hřích. A vidí v tom stejně velkou zradu a zneužij toho, pro co jsi byl stvořen. Říká, že si zasloužíš soud, smrt, oddělení od Boha. Bible tomu říká věčný utrpení, věčný peklo. Že to vůbec nezlehčuju, ten náš hřích. Možná naopak to nedokážu říct dostatečně silně, aby jsme viděli, jak moc Šechem jsme my. Ale teď, jak nás to vede k tomu, aby jsme mohli milovat Boha víc? Místo toho, aby potupil nás, nese potupu on. Místo odplaty nám daruje všechno, co má. Místo smrti Bůh se rozhodl, že nám dá život. Místo toho, aby nás navždy vyhnal, nás přijímá do své rodiny. A tohle je v Bibli skutečným zdrojem změny, kde cyklus násilí lidského hříchu, který končí smrtí, je konečně zlomen, když Kristus poráží smrt. Kde my už nemusíme svůj hřích omlouvat, kde už my svůj hřích nemusíme zaplacnout tím, tak se vezmeme, tak jsem to udělal, protože tohle, kdy my svůj hřích můžeme plně přiznat. A plně přiznat já, hloupý člověk, si zasloužím smrt, ale Bůh je tak dobrý Bůh, že i mě dává milost. Já jsem u něj utíkal, já jsem ho zradil, ale on utíkal za mnou a otočil mě. A to je, jak můžeme milovat Boha z téhle pasáže víc. Ne nutně, protože tady Bůh mluví, ale protože my vidíme sami sebe v téhle zradě. My se nestavíme, že jsme lepší než všichni ostatní, ale že jsme stejně tak špatní. Křesťané nejsou lepší než ostatní. Křesťané jsou lidi, za kterýma Bůh má milost. To je velký rozdíl. A jestli nás šokuje víc to, co tady dělá Šekem, než náš vlastní hřích, to
tak máme ještě v čem růst. Protože náš vlastní hřích je stejně tak, ne-li víc, šokující před Bohem. Zároveň jeho milost je radikální s námi. Takže prosím, aby tahle kapitola pro nás byla zastavení. Já vím, že je těžký mluvit o hříchu, je těžký si přiznat, že v něčem klopitáme. Možná je těžký vidět hloubku a závažnost našeho hříchu. Zvlášť, když vidíme očividný zlo a myslíme si, že my jsme lepší, náš hřích není tak závažný. Tě prosím, aby se nás zastavil, aby jsme viděli hnus hříchu před tebou, že je to zrada tebe, je to opuštění tebe, ale zároveň, aby možná na tom dně, na kterým se ocitneme potom, až si uvědomíme, jak špatní jsme, aby jsme se zároveň dokázali zvednout, protože naděje není v tom, jak jsme dobří my, ale jak si dobrý ty vůči nám. Tě prosím, aby tohle byla i mentalita, ze kterou budeme žít následující měsíc, nebo jak dlouho tahle karanténa, nebo tenhle stav bude trvat, aby jsme nebyli povýšení, ale aby jsme pokorně dokázali milovat ostatní. Ne protože to zaslouží, ale přesto, že to nezaslouží, stejně jako ty miluješ takhle nás. Amen.